Dobrý den, mé jméno je Jiří Harnach, jsem z advokátní kanceláře Rovan Legal a rád bych vás pozval k dalšímu dílu mého výběru aktualit z rozhodovací praxe Úřadu pro ochranu hospodářské soutěže. A jako malou upoutávku a pozvánku bych rád zmínil, že rozhodovací praxe Úřadu se mění částečně odpoutává se od některých formalistických přístupů, které měl v budoucnu a v několika rozhodnutí, které bych vám rád představil, to uvidíte názorně. Takže dívejte se.